Marceli, první vítězný kruček v semifinále máte za sebou, jak jste ten zápas viděl? Tak, celý zápas bylo, dá se povedať, 0-0 a brankáři vynikajúco chytali a dali jsme gól a potom jsme to ubranili, takže vynikající zápas, vynikající začátek dneska pro nás. Může se na základě tohoto dnešního zápasu říkat, že ta celá série bude hodně, hlavně o golmanech? Tak dá se povedať, že bude velmi náročná a obidva týmy budou dobré defenzivně na tom, takže dá se povedať, že těch gólů nebude asi padat veľa, ale doufám, že vždycky dáme o gól viac ako oni. Jak tobě osobně se hraje, když je skóre stále 0-0 a může vlastně rozhodnout jakákoliv chybička? Tak já jsem zvyknutý na takéto zápasy a tyto zápasy milujem, takže já se vždycky těším. Dneska to rozsekl vlastně první, kdo překonal brankáře Rybára, byl mladíček Nečas, tak nejsou tam nějaký narážky už v kabině, že vlastně ty góly za vás střílí hodně tady tenhle útočník? Tak dneska nám to vyhrál a hraje fakt dobře, je mladý, je fakt šikovný, už dost neviděl tak šikovného hráče jako je on. Co z dnešního zápasu si odníst do toho zítřejšího? Tak vyhrali jsme první zápas, je to pro nás a pro našu psychiku veľa lepší jako pro nich a doufám, že zajtra budeme hrát zodpovědně a pokusíme se vyhrát druhý zápas. No. Každý zápas je důležitý. No.